Já bych vám se řekla, na svém jste říkal, že si to nezapomeň. Akita Inu. Co jsou ty? Tak tohle je hrozně stará rasa, ono vlastně je to japonská rasa. Jako je husky, tak vlastně je to jiný druh té rasy. No a je to hrozně jako to pes jako rodinný s tím, že miluje svýho pána. Jako většinou má jenom jednoho pána, nesnáší, kdyby mu měl poroučit někdo jiný, jenom jeden člověk a je jako položí za něj život. Je hrozně proslulý tím, že já třeba když jdu